Takže ahoj. Dneska vás tady vítám u tohoto videa, kde se podíváme na nejočekávanější filmy roku 2025. Tak pojďte na to, jdeme se podívat, jaké budou nový filmy. Protože jelikož já mám rád takový filmy miluju, takže jsem zvědavý, jaké tam budou filmy. Já už jakoby něco vím, jaký filmy budou, ale pojďte se na to podívat všichni. A nezapomeňte dávat lajky a dejte mi odběr, děkuju a jdeme se na to podívat, pojďte, jdeme na to. Vítáme vás u prvního videa filmové sedmičky v roce 2025 a tak už nějak tradičně se podíváme na nejočekávanější filmy tohoto roku. Na začátek bychom vám však chtěli nejdříve popřát vše nejlepší do roku a ať je pro vás co nejúspěšnější. My vás zatím budeme již 7. rokem minimálně jednou týdně zásobovat videem, jak už jste od nás zvyklí. Tak odměňte naši vytrvalost odběrem, pokud ještě nemáte, a my jdeme na žebříček. 7. místo Mission Impossible poslední zúčtování. Stejně jako předloni i letos se Tom Cruise znovu pokusí diváky přesvědčit o tom, že nemožná mise je vlastně možná, pokud ji dostane na starosti Ethan Hunt. Během posledních pár let dokázal Tom Cruise něco, co by mohli závidět snad všichni akční herci v Hollywoodu. Dnes již 62letý Cruise totiž dokazuje, že je posledním aktivním a hlavně skutečným akčním hrdinou. Jeho strategie držet se své zajeté značky Mission Impossible mu přináší stále větší uznání a my předpokládáme, že 8. díl nebude výjimkou. Téměř 30 let stará série totiž ještě neřekla své poslední s Bohem. Předchozí díl, který byl jakousi první částí toho letošního, sice udržel méně než se čekalo, ale hodnocení fanoušků zůstalo vysoké. Jediné, co nižší návštěvnost produkce znamenalo, byla změna názvu a víra v to, že budou moci pokračovat dále. Jelikož i přeznávání podtitul Tom Cruise sám prozradil, že s Ethanem Huntem ještě nekončí. 6. místo. Jo, tak na ten to je taky moje týden, protože já jsem viděl všechny díly jsem viděl, Mission Impossible jsem všechny jsem viděl, takže na to se taky strašně těším. Mission Impossible. Na to taky ty si najde. Jsem moc rád, že to dá pokračuje, protože to je prostě nejlepší film od Toma Cruise. Jdete se podívat na další film. F1. Většinou jsou nejočekávanější filmy roku ty, které už navazují na nějakou úspěšnou značku nebo přinejmenším skvělou jedničku. A upřímně i náš žebříček se z většiny podobných titulů skládá. Proto pojďme teď zmínit první Origin, kde doufejme zazáří nestárnoucí Brad Pitt. Snímek s prostým názvem F1 bude přesně o tom, o čem jeho název napovídá. Vše se bude točit kolem formulí a Brada Pitta v roli bývalého jezdce, který se stane mentorem mladého nadějného řidiče. Za nás musíme říct, že v posledních letech nás velmi baví většina rolí Brada Pitta, který se nám ve svém pokročilejším věku zdá mnohem více sympatický než ve svém píku. Zároveň jsme také samozřejmě fandové dobře natočených filmů o závodění všeho druhu. Formule 1 se v posledních letech může těšit značné popularity, která to samozřejmě vždycky byla, ale upřímně Netflixová série toho vítězství tomu značně pomohla. Dnes vybraný snímek platí zase jiná společnost Apple, která nikdy na něčem nešetří, a tak se snad můžeme těšit na další povedený film roku 2025. 5. Jo, takhle to bude ten F1 by taky mohl být dobrý film. Jo, tak na to se taky podívám. To by taky mohl být dobrý film. Tak na to se taky podívám. Tak, a jdeme na další film. Pojďte. Místo Kapitán Amerika Nový svět. A už jsme u těch zajetých značek. Nebyl by to výběr nejočekávanějších filmů, aby si své místo neukradl nějaký snímek od Marvelu. Ten je samozřejmě už za svou největší slávou, ale i tak dokáže stále v kinech udělat pořádný rozruch.
Důležité je však vědět, kdy trochu ubrat a necpat divákům neustále nové a nepotřebné hrdiny. My máme aktuálně možná naivní dojem, že Disney toto tvrzení začalo celkem chápat a už za měsíce můžeme těšit na nového Kapitána Ameriku. Díky obrovskému marketingu máme dokonce dojem, jako by se jednalo o největší událost letošního roku, a tak věříme, že návštěvnost bude vysoká. Ačkoliv i nás velmi zajímá Harrison Ford a jeho Red Hulk, tak asi ještě o to více jsme zvědaví na novou fantastickou čtyřku, která by měla dorazit 24. července. Jako fanoušci kresleného seriálu a vlastně dřívějších filmů jsme nesmírně zvědaví, jestli se tvůrcům povede vytvořit opravdu důstojný snímek, který si tato parta jistě zaslouží. O něco dříve dorazí ještě Thunderbolts, kteří mohou být jak jedním z nejzajímavějších marvelovských filmů, tak i dalším špatným propadákem. No uvidíme. Letos měl původně dorazit i očekávání. Jo, tak na tyhle dva filmy se taky těším. Hlavně na to jsem dělal na toho nového Kapitána Ameriky. To bylo to, já mám hrozně rád Marvel, takže jsem na tohle film, na to Kapitán Amerika a na to fantastickou čtyřku se strašně těším taky. To bude bomba, počkejte, se těším. Tak se těším, tak já bych se na Bela. On bude ještě nový bejt, jo? Jo, tak na to taky slyším. Blade. Blade, ale v to už snad ani nikdo nevěří. 4. místo Superman. U superhrdinů ještě chvíli zůstaneme, ale přesuneme se k DC. Těm se zcela upřímně nikdy nepovedlo vybudovat pořádný provázaný vesmír superhrdinů stejně jako u Marvelu, což podle nás společnost Warner Brothers dodnes špatně nese. Zase na druhou stranu superhrdinské éře ještě tak úplně neodzvonilo, tak proč to neskusit znovu, že? Jak jistě víte, poté co James Gunn natočil všemi oblíbenou trilogii Strážců galaxie, přesunul se právě do DC, kde se rozhodl všechno překopat. To špatné zahodil a to dobré nechal. Momentálně je v tom trochu bordel, ale možná se to změní s novým Supermanem, kterého má Gunn na starosti. No když budeme upřímní, ten bordel se asi nezmění, na to už je moc velký. Na druhou stranu DC má v zásobě naprosto skvělé postavy a když mermomocí nelpí na propojenosti, dokážou vznikat naprosto skvělé snímky. Vzpomeňme si na Batmana nebo na Jokera. Ani jeden z nich si nedělal hlavu s nějakým univerzem a dopadlo to dobře. Je nám jasné, že Superman úplně touto cestou nepůjde a nějaké propojení tam asi bude, ale věříme, že James Gunn jako zkušený režisér superhrdinských filmů si dá velmi záležet na tom, aby se zaměřil primárně na Supermana a divákům představil novou a snad i na dlouhou dobu poslední verzi. 3. místo 2. Jo, tak na toho Supermana se taky těším. To byl film jako, no, tak to se teda budu těšit, na tyhle spoustu filmů se budu těšit, takže wow, to bude dobrý rok 2025, jo, filmy dobrý. Se těším, jako na to Supermana se taky těším, hodně se na tyhle všichni filmy se moc těším, ty brdo, jako to bylo konečně moc na to koukat, ty brdo, wow. Tady mi dá. 28 let poté. Velký comeback čeká v letošním roce také snímek 28 let poté, a to hlavně díky návratu Dana Boyla na pozici režiséra. První snímek 28 dní poté se za ta léta stal naprostou kultovkou mezi horory a dalo by se říct i mezi zombie filmy. Tentokrát však od nákazy virem uběhlo o mnoho dní více a přeživší se přizpůsobili zcela novému způsobu života. Ten však bohužel není beze strachu a tak nás jako diváky čeká objevování tvůrčí kreativity a toho, co se v nakaženém světě může změnit za 28 let. V hlavní roli se tentokrát objeví Aaron Taylor Johnson, který si jistě rád spraví chuť po neúspěšném lovci Kravenovi. Ve snímku se má objevit i Ralph Fiennes a vrátí se dokonce i Cillian Murphy. Prostě další velká událost letošního filmového roku. 2. místo. No tak, no, jako
jako možná to byl dobrý film, ale nevím, no. No, u tohoto filmu si nejsem jistý, jestli se na to podívám. No, jdeme dál. To Avatar 3. Na úplném konci roku by nás měl čekat třetí snímek z dnes už dá se říct série Avatar. James Cameron v roce 2009 přišel s naprosto přelomovým snímkem, primárně co se vizuálu týče, a my jsme jenom žasli nad tím, kam až se mohou vyšplhat tržby jednoho filmu. Dodnes se první snímek drží na vrcholku nejvýdělečnějších filmů všech dob, a to už 16 let. Na chvíli ho samozřejmě přeskočili Avengers, ale pak přišly opakující se projekce a Avatar zase vítězí. Opakované projekce proběhly hlavně před uvedením druhého filmu, který přišel v roce 2022 a opět si odnesl masivní tržby. Poslední Avengers se sice překonat nepovedlo, ale i tak je neuvěřitelné, že se to Cameronovi opět podařilo a druhý Avatar je, co se tržeb týče, na třetím místě. Za ním je pak ještě Titanic, opět Jamesa Camerona, ale to je spíš jen taková zajímavost. Třetí snímek má tady velmi náročný úkol. Jelikož se natáčel společně s dvojkou, tak víme, že 100% vyjde, ale zároveň jeho úspěch či neúspěch rozhodne o budoucnosti této série. Jak víme, Cameron má v plánu celkem 5 snímků, ale pokud třetí díl nebude finančně úspěšný, žádné pokračování nebude, a proto jsme skutečně zvědaví na to, co letos v prosinci uvidíme. Před prvním místem pár čestných zmínek. Je jasné, že očekávaný film je mnohem více, proto nám do komentářů napište, na jaký se nejvíce těšíte vy. Velmi očekávaný. Jo, tak na toho Avatara taky těším. Taky video, i první, i druhé, takže taky na to těším. Na tu trojku. A hlavně se těším, jak to bude, co tam bude zase, jaký tam budou efekty. To, jestli to bude tak hezký, jako ty dva předchozí. Jsem taky zvědavý. Tak jdeme na poslední film. Očekávaným snímkem je i samozřejmě odkládaná Balerína ze světa Johna Wicka, kde hlavní úlohu tentokrát přebere Ana de Armas. Všichni fanoušci Johna Wicka a akčních filmů celkově určitě vezmou kina útokem. Studio Disney si velmi dobře uvědomuje, jak se jim loni vyplatilo vsadit na osvědčené značky, co se animáků týče, a nové experimenty si pravděpodobně nechá na později. Proto můžeme druhé Zootropolis označit za jednoznačně nejočekávanější animák letoška. A jako ten nejočekávanější český film letošního roku bychom označili druhý Vyšehrad. Fungovalo to jako seriál, fungovalo to jako film a trailer vypadá perfektně. Myslíme si, že se tu rodí další lavina úspěšné tažení. První místo Jurský svět znovu zrození. Poslední snímek, který dnes zmíníme, je čtvrtý Jurský svět. Ten by se měl odehrávat 5 let po posledním snímku a mělo by se jednat o jakési znovuzrození celé série. Ostatně o tom svědčí i samotný název. Staré známé postavy jsou pryč a místo nich se objeví Scarlett Johansson s Jonathanem Bailey a Mahershala Ali. Upřímně jsme si nemysleli, že po skončení nové trilogie přijde nový snímek takhle rychle, ale vlastně to dává celkem smysl. Ačkoliv Jurský svět nebyl takový jak promyšlenou trilogii a spíše se sázelo na nostalgii a dinosaury jako takové, v kinech se s ním dařilo. Je tedy jasné, že Universal Studio nenechá svou značku jen tak odpočívat a do další generace hrdinů, kterým přijde dobrý nápad udělat dinosaury zoo. Letošní film má vlastně největší potenciál přesunout celou značku dál a netočit se stále to samé. Scarlett Johansson je zkušenou herečkou, která dokáže obtáhnout snímek sama o sobě a my se vlastně dost těšíme na to, co tvůrci do dinosaurového světa přinesou. Takže to by všechno z těch filmů, který bych chtěl vidět, takže jsem fakt na to moc dělej na ty filmy. Tak já děkuju za sledování videa, pokud se vám to líbilo, dejte like a odběr. A já se budu těšit u dalšího videa. Tak se mějte, ahoj.